Poplatky České televize. Je tady velká diskuze ohledně poplatků, tedy nejenom České televize, ale i Českého rozhlasu. Já jsem si všimla jedné věci, která je a které si asi nevšimli čeští zákonodárci, protože Česká televize, Český rozhlas fungují na starém původním modelu, kdy vlastně fungovaly jenom veřejnoprávní média a žádná soukromá média. To znamená, že se prostě platily poplatky takové, aby mohly tato média fungovat. Nebudeme teď se bavit úplně do detailu, nepůjdeme do toho, jak ten systém funguje, protože právě tam to má nějakou ještě jakoby další návaznost v zákoně a tak dále, v zákoně České televize a rozhlase a tak dále. Nicméně, co mě zajímá, je to ten poplatek. Momentálně současná doba je taková, že lidé si mohou vybrat, koho sledují. A poměrně velmi dobré zpravodajství a podobně mají další televize, ať velké či malé. Zatímco v Británii je udělaná určitá výjimka, tak v České republice není. A mně přijde zvláštní, že Česká televize, Český rozhlas, kteří se neustále zaštiťují BBC, tak neberou v úvahu ani třeba, ani jako se bojí i jako otevřít tuto diskuzi o tomto tématu, a to mě hrozně mrzí na nich, protože ono prostě by to chtělo, aby Česká televize a rozhlas opravdu, když už po tom západu pokoukávají, tak aby se jim i inspirovali a snažili se zlepšit své služby, tedy poplatníkům svým a divákům. A tak to funguje v Británii. V Británii můžete být osvobozeni od poplatku BBC, a to v případě, že platíte, že dokážete, že se díváte na něco jiného, že to nesledujete. Což dokážete, stačí tady například to, že dáte potvrzení, že si platíte Netflix, anebo třeba Amazon Prime Time, nebo Amazon Prime, a to v podstatě stačí, jo, takhle vlastně vy, nebo Disney a podobně, protože vlastně o něm vznikají nové a tak kanály a vlastně ty streamovací služby. Takže když dokážete, což uděláte tím účtem, pošlete to, tak nemusíte platit BBC, protože dnes je i velký odliv právě mladých lidí. A teď dokonce i hodně seniorů už vlastně odchází a začalo sledovat Netflix během pandemie, tak je zajímavé. A vlastně tyto lidé sledují buď právě ten Netflix a další a už se nedívají na BBC například. A byly tady právě velké tlaky, že lidé si říkali, proč zvláště mladí lidé nechápou, proč to mají platit. Zprávy potom sledují buď třeba Sky News, to má dokonce častokrát i větší sledovanost Sky News než právě BBC častokrát, což je zvláštní. A plus jsou tady zprávy ITV, další teď máme teda GB News a plus právě další Byline, jak jsem už zmiňovala, a spoustu prostě dalších společností. A když tedy vlastně prokážete, zatím je to jenom u těch velkých streamovacích služeb, ale snad to postupně se rozšíří i na ty menší alternativní, když prokážete, že sponzorujete někoho jiného, tak vlastně jste jakoby osvobození od toho poplatku. A to v Česku nevidím. Já si třeba říkám, proč lidé, které neoslovuje již Česká televize, má pocit, že dělá třeba předraženě, má předražené služby, nefunguje třeba efektivně, anebo se jí i nelíbí některé typy pořadů, ale zároveň se jí líbí ta forma, kterou to dělají, a ti lidé jim utekli k DVTV. DVTV je vlastně naprosto, v podstatě dá se říct, jako kdybyste vzali Českou televizi, Český rozhlas a udělali malý, efektivní, publicisticko-analytický žánr, tedy oni tam mají, jakoby oni dělají jenom publicistiku a vlastně ještě jakoby jenom část té publicistiky, oni nedělají investigativní reportáže, ale dělají tu část publicistiky, tedy ty rozhovory. Publicistické rozhovory. A v tom jsou velmi dobří, na to se specializují. A když se to vlastně přepočte k nákladům České televize, tak ty náklady se vsadím, že mají daleko menší, dělají to efektivnější a drží přesně ten standard, který si přinesli z těch veřejnoprávních médií. A já si říkám, proč lidé, kteří chtějí podporovat DVTV, proč nemohou oni posílat těch, já nevím, 135 korun nebo kolik to bude, proč to nemohou posílat DVTV, když si ji vybrali? Pak máme další televizi XTV, o jejich standardech můžeme samozřejmě s větším či menším úspěchem pochybovat, tam ten standard České televize není, můžeme říct, že tam je standard třeba televize Barrandov, možná Novy, těžko říct, ale prostě je to určitá televize, která má také, teda přes YouTube kanál, řekněme, takhle to použijeme, má svoji členskou základnu, kde také lidé přispívají, a kam vlastně taky, řekla bych, že tam je taky tak nějak těch 135 a plus výš, pokud chtějí. Tak proč tedy ti, kteří přispívají, dívají se tedy na tuto televizi, tak proč
nemohou tedy říct, já nebudu platit tam, jo? Tak diváci obou televizí. Nebo pak máme prostě další zajímavé projekty, jsou různé streamovací služby, jsou lidé, kteří se dívají třeba na Seznam, proč nemohou, anebo to ty streamovací služby spojené se Seznamem, proč vlastně ti si nemohou udělat předplatné a podobně. Pak tady máme zajímavý projekt, kterým směrem chce jít Nova, a to její stanice, její Vojo, kam chce dávat, že teď byla velká diskuze kolem ordinace v Růžové zahradě, že to budou vysílat jenom tam premiérové díly. A já si říkám, jenom že vlastně tam oni naráží právě na to, že vlastně lidé si říkají, no tak já platím 135 korun České televizi, každý měsíc ještě za rozhlas, a teď ještě tady budu platit. Proč vlastně ti lidé to nemohou dát raději sem? Proč musí platit Českou televizi? Takže je to vlastně stejné, jednak to deformuje trh, protože ty mladé, nové, ambiciozní projekty to ničí, protože prostě se ty peníze dávají do těch velkých, relativně dost neekonomických projektů, kde je sice spousta odborníků a spousta velmi dobrých profesionálů, které i já sama ctím, ale místo prostě to, aby se třeba spojil Český rozhlas s Českou televizí, nebo prostě, ale ne, že by se spojili třeba, jednak vlastně dneska ten audiovizuální prostor a plus různé podcasty a podobně, tak vlastně vy můžete, úplně vlastně to chce jinou spolupráci těch redakcí, můžete mít prostě pracovat v týmech, kde prostě na jedné kauze může pracovat prostě tým klasicky televizní a zároveň vlastně si tam může v tomto tu reportáž s nimi ve spolupráci dělat vlastně ten rozhlasový reportér. Můžete spojit investigativní týmy České televize, Českého rozhlasu, který tam byl, mám pocit, že ho pak i zrušili. Můžete to takhle propojit a cílem je, že vám tam vlastně zůstanou ty kreativní lidé, a tam vy investujete ty peníze, nebo respektive, když byste nechtěli zvedat poplatek, tak vlastně tam do toho vy zachráníte ty, co vám opravdu dělají, jo, do tu práci. Já teď nebudu hodnotit, koho považuji za dobrého, koho považuji za neúplně dobrého, prostě to už je jako otázka jiná, ale řekněme, že máme ten tým kreativní a ten crew, ten štáb, ty štáby, a na ten se soustředíme. A pak osekáme, protože řekněte mi, proč musí být účtárna Českého rozhlasu, proč musí být účtárna. Jo, proč jedna účtárna na Vinohradech, proč je jedna účtárna, prostě mzdovka třeba v České televizi. Proč se nemůžou tyhle ty spojit? Rozumíme si. Klidně bych je nechala, ať si klidně zůstanou i v těch budovách, jedna v Rohlíku, jedna v Vinohradech, dobře, jako v Kavkách a Vinohrady, OK, jo, konec konců vynaložili se tam peníze. Ale prostě tak tam necháme ty kreativní štáby, ale prostě tu technický, provozní, prostě pracovníky myslím si, že můžeme uspořit kanceláře, můžeme uspořit prostě i lidi, já se teď omlouvám teda zrovna jako těm, kterým by se to jako týkalo, že by byly zrušených pracovní místa, jo. Ale rozumíme si, prostě může se to zjednodušit, anebo se prostě nemusí být vůbec pracovníci tohohle, může prostě se najmout externí účetní firma, která nakonec vyjde levnější, než mít vlastní zaměstnance, třeba například, co se týče účetnictví, prostě udělají se trošku jinak, se přestaví prostě týmy kreativní. Budou třeba malinko větší, čili bude taky menší počet třeba kreativních producentů, anebo se naopak nechají, ale jenom se prostě propojí ty týmy. Jo, mně nejde o to zničit Českou televizi a rozhlas, ale mně jde o to zkvalitnit je a udělat to tak, aby prostě oni na jednu stranu samozřejmě pracují s moderní technikou, nemohu říct, že ne. Český rozhlas dělá ty podcasty, dělá tam spousta skvělých věcí, ale mám pořád pocit, jako prostě přijedu z Británie do východní Evropy, když přijedu prostě do Prahy a vidím, jak ty média pracují, jako ne, že by nedělají dobrou práci, ale ty veřejnoprávní média prostě jakoby zamrzly v čase a nefungují. A tady se taky mluví o tom vlastně, že BBC ještě, a teď BBC vlastně dělá obrovské změny, o tom vám řeknu příště. Přesouvá vlastně mimo Londýn část produkce, zefektivňuje, zeštíhluje, protože taky musí šetřit. A Česká televize v Česku se řeší akorát, jestli jako ředitel České televize, protože chce mít odměny, přitom já si myslím, že člověk, který chce mít odměny, tak přece pracovat v České televizi už je odměna, přece ne, jaké odměny ještě chce, plat má dost velký, tak proč by měl dostávat miliony odměn, když prostě řadoví pracovníci České televize nebo ty kreativci by měli dostávat ty peníze. Nedávejte řediteli České televize, a to je jedno, kdo tam je, žádné odměny, ty odměny vemte, ty miliony, a rozdělte mezi kreativní pracovníky, kteří opravdu dělají tu televizi. Necpěte to prostě někomu, kdo ještě navíc
kolem sebe, se podívejte, ještě navíc jako notabene ta trapná věc, je Česká televize mezi námi děvčaty, tam máte prostě 15 lidí ve vedení České televize, tam je jediná žena, jo, to je trapný. To tady nemůžu ani Británii říct, protože by řekli, to je Česko nebo Čečna, jo, prostě jsou tam fakt věci, které se musí srovnat, tohle je prostě tragédie v některých věcech, ale zase zároveň já říkám, jako je tam obrovský potenciál těch obou médií, Český rozhlas, Česká televize, ale jsou věci, které se prostě musí vyřešit, protože jinak opravdu zůstane strašně zamrzlý. A chtěla bych tuhle tu debatu taky otevřít, takže co vy si o tom myslíte, jak teda s těmi poplatky? Mělo by se to nechat tady výjimku, protože když tady nechcete, protože je spousta lidí, kteří zároveň si budou platit DVTV, Netflix a zároveň budou platit i Českou televizi. Ale pak jsou lidi, kteří se nechtějí dívat na Českou televizi, dají to radši DVTV, nebo to dají radši prostě Netflixu, nebo radši TXTV, protože mají pocit, že ty ostatní televize na ně pečou. Rozumíme si. To je ta debata, kterou já chci otevřít. A pojďme se o tom prostě nějakým způsobem bavit ve veřejném prostoru, ať tu debatu nějak nastartujeme. Jo? A nejdeme prostě ze dvou extrémů. Takže tímhle způsobem. A nebo třeba úplně nějakým, nebo navrhujte úplně něco jiného, než třeba teďko říkám já prostě, ale otevřeme tu debatu nějak normálně, kloudně. Tak, hezký den vám přeje Janina z Londýna, mějte se pěkně.